Krásný podvečer, srdečně vás zdraví Klára Nováková. No a protože máme středu, tak je tady hudební klub Rádia Junior. Mám tady další hvězdy naší hitparády. A je to nová skupina, kterou ještě možná neznáte, ale dneska se s kluky seznámíte. Je tady Daniel Hlubuček Band. Ahoj! Ahoj, ahoj, moc děkujeme za pozvání. Zdravíme všechny posluchače. První promluvil Daniel Hlubuček. A druhý promluvil Petr Klepetko, že jo? A potom ano. Máte ještě další tři kámoše, se kterými hrajete, takže kdo k vám ještě patří? Je to tak, hraje s námi ještě Pavel Klepetko, což je brácha. Což je brácha, ano. Petra, přesně tak, pak Marek Malina, to je nejmladší člen kapely, a Matyáš Borovský, což je můj zase pro změnu kolega v práci. Já jsem si všimla, že vy jste tak jako úžasně propojení. Jo. Jeden je druhýho brácha, další zase učí s tebou na gymnáziu, protože Daniel Hlubuček je zároveň učitel. Jo. Je to tak. Ještě holky fitness trenér taky, jo. A ještě fotbalista, říkám to správně. Trenér fotbalu. A i fitness instruktor. Fitness instruktor též. No a ještě učitel na střední škole. Tam musí mít docela, holky musí být spokojený, že jo? Tak je to střední škola, gymnázium. Nemám tam jenom dívky, mám tam i chlapce, ale je pravda, že většina je tam dívek na tom gymnáziu. Protože přeci jenom je to anglicko-české gymnázium, není tam úplně nějaká... není to o sportu tolik, takže spíše o těch jazycích, a je tam daleko víc dívek. A to by mě zajímalo, jestli, když je to anglicko-české gymnázium, jestli učíš sport v angličtině? Bylo by to zajímavé, stoprocentně, ale studenti tam musí umět česky všichni, takže je to studium v češtině. Takže když říkáš, udělejte kotrmelec, tak prostě neřekneš v angličtině. Ne. Stojka, nic, na bradla chodit, a znáš třeba tadyhle ta anglická slovíčka? Tato terminologie je zajímavá, některé základy ano, ale úplně jsem takhle nezabrouzdal do té hluboké terminologie v tělesné výchově, ale je to zajímavý určitě. Bych se na to podíval. Myslím si, že dneska se máte, holky a kluci, na co ptát. Naše bezplatná telefonní linka je 800 199 199, anebo pište na e-mail radiojunior@rozhlas.cz. Pár z vašich dotazů, to se s klukama domluvíme, oceníme, protože kluci nám přinesou speciální dárky pro vás, a to jsou... Je to merch náš kapelní, a můžu se těšit na zajímavá trička. Myslíme si, že jsou zajímavý, viď? Hodně. Co tam máte? Co tam máte na tom tričku? Tak máme to udělané tak, že tam jsou vlastně názvy našich textů, respektive slogany v těch textech, vždycky nějaká písnička, a můžou si vlastně vybrat, jaký ten text chtějí, můžou si udělat to tričko, jaký chtějí, a je tam ještě naše logo vlastně v takovém menším provedení. Takže tak, můžou pak s ním dorazit na náš koncert a můžeme si to společně všichni užít. No, je vidět, že jste naše posluchače zaujali, protože hned tady máme prvního volajícího, a já jsem zvědavá, kdo pak se nám dovolal na naší bezplatnou telefonní linku 800 199 199. Tady je Klárka, ahoj. Ahoj. Ahoj, jak pak se jmenuješ? Mirková Lada. Lado, kolik je ti let a odkud voláš? Je mi 9 a volám z Rožnova. A na co bys se chtěla kluků zeptat? Jaké bylo založit kapelu? Ty blaho, to je krásný dotaz. Ahoj, Lado, zdravíme tě. Bylo to skvělý, protože kapela je krásná věc. Vlastně tvoříš něco, co tě hrozně baví, s partou přátel, a vlastně bych to všem posluchačům a fanouškům zpěvu a hudby přál. Takže pokud tě baví zpívání, hudba, tak stoprocentně doporučuji najít si hlavně lidi, kteří jsou pro tebe fajn, hodný, a dělat to prostě od srdce. No, to jsme si i říkali, že vám tady pak dáme pár tipů na to, jak si teda založit kapelu. Takže kluci nám určitě poradí. A co by ještě řekl na to Petr Klepetko?
Víceméně napadlo mě k tomu, jak jsi říkala právě, jak založit kapelu, tak my si děláme srandu ohledně toho, jak jsme se dali dohromady, že jsme vlastně třeba Máru jsme poznali, my to říkáme z Facebook Marketplaceu, že jsme v podstatě vyhledali basáka na Facebooku, nebo teda Dan vyhledal. Že jste si dali inzerát, jo. Hledáme to, basáka. Například tohle bylo přes inzerát. A právě jinak je to, jak jsi říkala, z lidí z našeho blízkého okruhu. Já jsem tam mám bráchu vlastně, Dan tam má kolegu z práce, takže bylo to takhle, jsme pozbírali jsme lidi kolem sebe a právě proto to je fajn, že vlastně je to i možnost, jak se s těmi blízkými lidmi vídat. A hodně si musel třeba bráchu přemlouvat, jako říkat mu, pojď, hele, bude sranda, tady to zakládáme. To by mě taky zajímalo, jak to vlastně bylo. A nebo řek, jo, ježišmarja, já chci jít na kapely. Vlastně, jelikož my jsme oba muzikanti, hrajeme spolu už jako od jak živa, co tak nějak hrajeme. A bylo to víceméně, že se na to úplně tolik netvářil, ale po první zkoušce, když vlastně viděl, jak Dan zpívá, tak zjistil jako, že OK, let's go. Asi, že to že to půjde prostě. Že to půjde. Ne? Nebyly tak, žádný úplatky, že bys mu třeba nosil od mámy jako víc svačin. Nebo určitě ne. Dostal určitě víc knedlíku, ty míň. Ne. To on tak vypadá trošku, že jsi dostal často víc knedlíku, ale teď už teda na sebe hodně zamakal. Doufám, že to neposlouchá. Ne, doufám, že jo. Jasně, když tak půjde tady k Danovi, protože jako instruktor, fitness. Já jsem je zval, zatím jsem je tam neviděl. Ne. Je to tak? Zatím že byste to jako povinně všichni posilovali v posilovně. Naše kapela. To by fakt na nás byl dobrý pohled. No jasně, a můžete potom tam v té posilovně natočit ty klip. To se v podstatě stalo, máme vlastně klip z tělocvičny, sice jsme tu nesportovali nikdo ani trošku, ale je to tělocvična, jako teoreticky tam je nějaký výchovný prvek. Docela by mě zajímalo, jestli třeba kámoši vás je pět, nejsou naštvaný, jakože se ta skupina jmenuje po tobě, Danieli. Tak samozřejmě jsme se o tomhle s tom bavili, udělali jsme team building a navrhovali jsme nějaké různé názvy, protože kdysi jsem hrál v kapele, byla to moje první kapela a tam jsme si dali název, který neobsahoval žádné naše jméno, byla to kapela Pamflet. A tak nějak po covidu jsme se rozpadli a vlastně bylo na mě, jestli udržím nějaký ty naše písničky, které jsme hrávali, aby úplně se nezrušili a hráli jsme je dál, protože jsem věřil, že v tom je nějaký potenciál, tak jsem si právě našel novou kapelu, kluky a bavili jsme se teda o tom názvu, jak bychom se jako prezentovali, no a vlastně jsme se tak nějak, hlavně s Petrem jsem to řešil a domluvili jsme se, že bychom pokračovali prostě s tím mým jménem, tím, že tam dáme prostě ještě tu kapelu a domlouvali jsme se, padaly tam různý názvy samozřejmě, ty už nevím, co tam všechno bylo. Vzpomenete si třeba na nějakou alternativu? Souhvězdí a různý takovýhle vesmírný. Na alternativu asi úplně ne, ale jako bylo to hodně z mojí iniciativy, tam dává to Danovo jméno právě kvůli tomu, že když jsme se poznali, tak on měl za sebou jakoby ty dva projekty různý, který se jmenovali nějak a vždycky tam byla taková ta trapná situace, že vlastně je to písnička tady od té kapely a vlastně jestli je to v pohodě s tím pokračovat nebo ne. A tak jsem si říkal, že v podstatě, když by třeba byly ještě nějaký další personální změny, tak v podstatě, že by bylo v pohodě to držet, protože Dan vlastně pořád. Bude zpívat, že jo? Takže v podstatě, že tam nebudou takové ty tlaky, že někdo říká, to je i moje písnička a já nechci, aby si s tím pokračoval dál, takže v podstatě mít tam takovouhle větší jistotu a klid. Ale zas na druhou stranu my v té sestavě jsme nakonec vydrželi a vydržíme zatím, ťukám, ale nakonec jsme to klidně mohli pojmenovat, vypadá to nějak, protože držíme víceméně v té sestavě, jak jsme začali takhle spolu. Skvělý, já vím, že se vám podařilo třeba být předskokany skupiny Miraj. Je to tak. Xindla X ve Fórum Karlín. To byly asi krásný zážitky, musím říct, to bych přál každému. Mě by ještě zajímalo u těch jmén, jo, že známe to, že, když jsou děti malí, jo, dávají si různý přezdívky a ty vaše jména, jo, jako hned na první dobrou, jo, když si řekneš Daniel Hlubuček a Petr Klepetko, tak by mě někdy zajímalo, jestli jste třeba měli na základce přezdívku Buček a ty třeba Krabí Klepetko nebo něco takového. To zrovna naštěstí ne. Jako byly to většinou spíš hanlivější u mě, takže pojďme od toho, ale nebylo to většinou lichotivé. Ale nic jako s krabem na tebe nikdo jako nikdy nevytáhl. Ne, určitě. Jako Klepeto a tak dále. Je to taková ta nejvíc samozřejmě. Jasně, prvoplánová záležitost. Samozřejmě, jako no, nevyhne se mi to asi. Asi s tím počítám, nějak jsem s tím smířený, no už.
Ale nikdy jsi to nedával jako nějakou přezdívku nebo něco takového? Ne, umyslně nikdy ne, no. Říká Petr Klepetko. Od teďka si bude mít přezdívku. No a co Daniel a Bůček? Tak častěji než Bůček jsem byl Holubička třeba, aha, nebo Klobouček. S tímhle příjmením to není úplně jednoduché, musím říct, takže pár zkomolenic jsem tam měl, ale kluci na vysoké škole, až na vysoké škole jsem dostal zajímavou přezdívku, říkali mi Hlubina. Aha. A dokonce tak říkali, ano, pozor, ať tak pojmenujeme kapelu. Hlubina. Aha. Říkám, ty bláho. To myslím důl někde na Ostravsku taky. je to možné. A hodně si mě pletli teda s hlubočepama. Jelikož tam je to O, hlubočepy, tak říkali Hluboček. A když jsi ten teda fitness instruktor a trenér a tak dál fotbalu, dáš si někdy ten Bůček? Já si dopřávám. Já musím říct, že miluji jídlo. Takže, takže není to jenom žádná jako fitness strava, prostě se nabaštíš samozřejmě, vším. Samozřejmě všechno má svý meze. Člověk to nesmí přehánět, ale pokud má nějaký lifestyle, nějaký zdravý životní styl, hýbe se, dobře spí, relaxuje, myslím si, že si může i dopřát nějakou tu čokoládu nebo nějaký ten Bůček, ale neměl by to zase přehánět. Jasně. Takže kolik dáš knedlíku? Ty, můj rekord je 12 asi. 12 knedlíků asi jako omáčkou? Já myslím, že to byla svíčková. Svíčková, takže svíčková z 12. A co to říká Daniel Hlubuček a co na to Petr Klepetko? Já asi 12 nedám, no, nikdy. Ještě si nepamatuju, že bych jich dal tolik, no. Když jsme u toho jídla, vzpomenete třeba v dětství na vaše nejmíň oblíbené jídlo ve školní jídelně? Já teda, jestli můžu začít, Peťo, vidím, že přemýšlíš ještě, tak pro mě to byla v mateřské školce polívka, ve které plavala jedna velká cibule. Aha. A paní kuchařka mě donutila to sníst. I tu cibuli? Šílený. Bylo mě hrozně zlé, si pamatuju, a mám doteď z toho fakt špatný vzpomínky. A asi klasicky koprovka. Koprovka, já taky. Já jsem nesnášela koprovku, teď ji miluju teda, včetně kulajdy, a nesnášela jsem mlíkovou polívku. Z toho mi teda taky teplá mlíková polívka. Rozumím. Nechci říkat, jak to pak dopadlo. Takže to je moje největší hrůza ze školních jídelen. A co Petr Klepetko? Já se asi shodnu na té koprovce. Koprovka, taky. Takže koprovka nám nejede. Co nám ale jedou, tak to jsou další vaše písničky. My si teďko pustíme písničku, která se docela i hodí k nám na Rádio Junior. A jmenuje se Já věřím na víly. A mě to nedá se zeptat Danieli a Petře, vy věříte na víly? No tak já rozhodně v něco věřím. To si myslím, že je strašně důležitý si říct, že člověk by měl něco věřit, to je první věc. A tato písnička vznikla na základě nejenom filmu, který je pro mě oblíbený, Petr Pan, kde se vlastně víly objevují a já mám rád taky to na přirozenou fantazii a tak. Hodně se to vyskytuje v našich textech, ale vlastně vznikla i, nebo vydala se na Mezinárodní den žen, který se teď blíží vlastně. Máme ho už 8.3. Výrok. Takže dopředu všechno nejlepší, milé ženy. A vlastně ta písnička byla i věnována všem ženám, protože si myslíme, že každá žena je jedinečná, ta víla, a každému bychom přáli tu jeho vílu. Já jsem ji teda našel a jsem za to moc rád, takže tímto pozdravuju svoji vílu. A tak. Vílu mi taky pozdravujeme a ještě si popovídáme o videoklipu k songu A nic víc, kde jste si zajeli do Benátek. To říkám tak. To správně, takže to ještě proberem. No a Petr, chce k tomu něco dodat? Asi ne. Taky věřím na víly, ale spíš v tom metaforickém jako smyslu, než to z Petra Pana. Já jsem ráda, že tady kluky dneska mám na rozhovoru a je vidět, že jste zaujali i další naše posluchače, a to prosím Olivera a Huga, kteří jsou právě teď na telefonu na lince 800 199 199. Ahoj! Ahoj! Kluci, odkud voláte? Z Brna. Z Brna, takže zdravíme do Brna. Kolik je vám let? 10. Mm-hmm. A Hugovi 7. 10 a 7 let, vy jste bráchové? Jo. A chcete založit kapelu stejně jako tady? Taky jsou dva bráchové, Petr a Pavel? Jako možná, jo. Jo, a na co byste hráli? Ne, to ještě nevíme. Mm-hmm. No vždycky v každé kapele je potřeba, aby byl, že jo, aspoň jeden zpěvák, jo. Pak někdo dohraje na bicí,
říkám to správně, někdo, kdo hraje na... Nějaký basák. Basák, takže jako na kytaru, basovou kytaru. Ano. Uh-huh. A pak asi někdo asi na normální kytaru. Může být. Uh-huh. Může být, nemusí, že jo, záleží ale tak záleží na vkusu. Někdo může tam dát violončelo, někdo tam může šoupnout něco jiného. Ale jasně, taková ta klasická kapela je zpěv, bicí, basák a klasická kytara. A to stačí, že jo? A klávesy. Klávesy. Z těch nebolej tolik prsty z těch strun, oni neřežou do strun. No, no, no. Je to tak. To ty hraješ na klávesy, viď? Takže jsi spokojený, že nemáš... Já jsem spokojený, že nemám mozole. Ano, ano. Mozoly na... Já jsem hrál na violončelo, takže já vím, o čem mluvím. Dodej mozole. Že byly mozoly, no. Tak to byste, kluci, potřebovali ještě další tři kamarády. Máte někoho? Komu byste třeba řekli, kdybyste... Možná jo. Jo, koho? Ve škole kamarády. Jo, a jak se jmenujou třeba ty, které byste oslovili? Tak možná Petr, Týmko. Mm-hmm. Kdo ještě? Tady to založíme, hele, to dneska tady dáme dohromady. Jonáš, Táňa. Takže Petr, Jonáš a ještě někdo? Potřebujete? Jonáš, Táňa asi. Aha, perfektní. No. Vytvořit kapelu na škole je strašně fajn, mně se to taky povedlo. Takže už když jsi byl malý? Kolik ti bylo, když jsi byl v první kapele? 24, takže to je malý jsem. Tak to už jsi byl velký, ale vlastně ty jako učitel máš tu výhodu, že vlastně jsi pořád na střední škole. Přesně kdo tak, to může přesně říct? Tak. Ano, jo? Ano, ano. Ale v jakémkoliv věku člověk může založit kapelu, to, že to nestihneš na základní škole, neznamená, že to nestihneš pak. Takže... No jasně. Kdykoliv, takže kdykoliv. Určitě pro všechny to je výzva. No a kluci, na co byste se chtěli zeptat? Dvě otázky. Perfektní, povídej. Že kdy složil kapelu? Kdy jsme založili kapelu? Založili jsme ji před 3 lety. Myslím si, to že bude. Ano. Bylo to v roce 2021, myslím. A pamatuju si, že když jsme se poprvé jako scházeli, domluvali jsme schůzku, tak jsme řešili něco, jestli máme brát telefony kvůli jako covidu, že jsme si nebyli jistý, jestli vlastně můžeme. To je pravda, to byla tahle šílená doba. Takže proto já jsem to právě z tohohle důvodu jsem vzpomínal, jak to vlastně bylo. No. A ta druhá otázka? No, kolik lidí, jako aj různých nahrávačů a ostatních lidí jsou potřeba k takové nahrání jedné písničky a k tomu videoklipu? To je hodně zajímavá otázka, musím říct. Někdy je potřeba mít pár lidí k tomu, ale když chceš třeba velký projekt, udělat velkou písničku s videoklipem, tak už potřebuješ třeba větší tým, ale my jsme třeba zvládli natočit nejnovější píseň, kterou si můžeš poslechnout v hitparádě a nic víc, tak jsme vlastně zvládli v 5 lidech, když to tak počítám. A to i s videoklipem a vlastně nahrávkou. Takže jde všechno. To je hodně málo lidí. Málo lidí? No. Je to tak a můžeš zvládnout spousta věcí i s tímto počtem. No hlavně vy máte Petra tady, že jo? Protože Petr je i zároveň jako zvukář, že jo? Máš svoje nahrávací studio, dokonce skládáš melodie nebo že jo, věci k písničkám. Takže kdybyste neměli Petra, tak možná by těch lidí bylo potřeba ještě víc, že jo? Je to tak. Petr vlastně obsáhne celou naši technickou stránku, má na starosti zvuky v té kapele, pouští vlastně samply v té kapele, je takový strůjce té techniky a všeho toho, aby to vlastně hrálo. Pro mě je to španělská vesnice, já si obstarám ten zpěv a tu organizaci a ty lidi a vlastně, kdyby tam nebylo 5, tak vlastně nezníme. Je to tak, Dan je ten umělec prostě hlavně a já jsem spíš takovej ten technický, no. Jasně, a ajťák ještě, viď? A jsem ajťák, je to tak, jsem tím postižen. Jasně, takže když klukům někdo v kapele nabourá počítač a mají to zavirovaný, nebo neví, jak si mají něco nainstalovat, tak jdou, Peťo?
prosím občas tě. Občas je to tak, občas je to tak, hlavně teda ten brácha, ten volá vždycky, jak se co, občas se to stane, no. A nám přišel další dotaz na vás od Filomény z Brna. Ahoj Klárko, mám na Daniela a Petra dvě otázky. Jestli měl rád na základní škole chemii a jestli někde litoval, že se stal zpěvákem, takže tady to je dotaz teda pro... Dobře. Daniela, takže kluci, měli jste rádi na základce chemii? Tak já miloval všechny předměty, z každého jsem si snažil něco říct, vzít, samozřejmě tělesná výchova vždycky převažovala, a chemii nevadila mi. Musím říct, že když se na to vzpomenu, tak mě nevadila. Máš nějaký zážitek z laboratoře školní, třeba že vám tam něco vybouchlo nebo něco se stalo? No, já si pamatuju, že my jsme moc tyhle laboratorní testy nedělali. Spíš si pamatuju vzorečky a tyhle věci. Jasně. Takže nebylo to tak... Přesně. Takovýhle říkanky jsme měli. Nebylo to tak záživné, takže přeju ti moc, abyste měli nějaké zajímavé interaktivní hodiny a aby tě to hlavně bavilo. To je asi to nejdůležitější. Petr a jeho zážitky s chemií. No, musím říct, že to bylo hodně o panu učiteli, že vlastně, když pár se jich vystřídalo, co jsem chodil vlastně na chemii, a musím říct, že to opravdu jde podat zajímavě a s jedním mě to fakt hodně bavilo, takže jde o to mít prostě štěstí na učitele a pak to jde. To je pravda, co řekl Petr. Jo, to je 100%. Hodně důležitý mít vůbec to vedení těch učitelů, který vlastně musí je to bavit, to, co vyučujou, a podle toho ten student to vlastně pozná, takže... Danieli, myslíš, že tvoji žáci a studenti mají štěstí na svého učitele? Já bych moc rád řekl, že... Nebo doufám, že ano. Snažím se jim na 100% předávat to nejlepší, co zvládnu, co umím. Jak oni si to už přeberou, nebo jak k tomu přistoupí, to už je taky na nich. Přeci jenom jsou to trošku starší děti, respektive už skoro dospělí lidi na střední škole. Je to prostě o tom, aby tě to hlavně bavilo. Dáváš jim třeba možnost jako vybrat si, co zrovna v těláku ten den se bude dělat někdy? Že si můžu vybrat, budeme hrát florbal, nebo budeme se houpat na kruzích? Jo, máme takzvaný happy hodiny, kdy vlastně... Happy hour. Kdy ty hodiny jsou podle nich. Takže my máme připravený nějaký tematický plán, podle kterého cvičíme, ale dá se to samozřejmě rozbít nějakýma jinýma věcma, které chtějí právě dělat oni zrovna. Takže si můžou vybrat a říkám, my to se snažíme dělat hlavně tak, aby je to bavilo snažíme se motivovat. Tak bych co si řekl. Je nejvíc baví tvoje žáky a co je baví nejméně? Myslíš z toho sportu? Tak já si myslím, že nejméně a takový největší strašák je gymnastika. Fakt? No, že prostě tam jako se do toho nechce zabrouzdávat úplně. A myslím si, že na druhou stranu baví soutěžení, takže nějaké štafety a nebo nějaké míčové hry a u čeho si trošku, třeba volejbal, basketbal, to baví. Ale jakože gymnastika a la kladina, bradla, výmyk na hrazdě, to asi já nebaví. Já myslím, že to je takový blok trošku v hlavě, že nevím, jestli nebaví, ale spíš neměli to správné vedení k tomu třeba. Třeba i na základní škole nebo tak. A mají z toho strach prostě. A takže co šplhání? Šplhají u tebe? Šplh... Ne. Tomu se taky snaží vyhnout. No. Ale já si pamatuju, že my jsme na základní škole šplhali. My jsme šplhali na tyči a pozor, dokonce jsme dělali, a to jsme byli úplně malí, jsme dělali i teda šplh na provaze, ale ne, že by nám úplně šel, to jsme se jen tak jako houpali ve vzduchu. No. Ale teď už se teda šplh neučí? Učí určitě. Já si myslím, že na té základní škole by tě měli projít všichni. Takovýhlema věcma, vlastně když jsme byli menší, jak jsme šplhali po stromech a tak, takže tyhle ty základy by tam měly být na základní škole určitě. Na té střední už se trošku s těma studentama komunikuje na bázi toho, co je vlastně baví, v čem se chtějí zlepšovat a tak.
Petr a jeho zážitky s tělocvikem. Já jsem chtěl jenom říct, že spíš si šplhají Danovožáci umějí tím, že chodí na ty koncerty právě. Jasně. Ale chtěl jsem právě jako dodat, že si jako řekl bych, že spíš to není, že opravdu jako ten vztah mají dobrý a že teda odvádí dobrou práci vzhledem k tomu, jak se často ukazují na koncertech a nás tam vlastně jako podpořit, nebo hlavně teda. Takže zdravíme jako studenty. To je pravda. Máme v nich velkou podporu, takže děkujeme, hlasují pro nás vlastně i v různých parádě. Soutěžích. No já si říkám, že máte dost hlasů, takže celá střední škola teďko hlasuje. Mají domácí úkoly. Nejsem si jistý, určitě jsem je do toho netlačil, neposílal jsem hromadný e-maily, hlasujte, to vůbec, ale... Já příští tělák budeme dělat, co budete chtít, když... Ano, bude to podle vás do konce školního roku, ale já doufám, že chodí teda na celou kapelu a že baví ty naše písničky, jak to děláme my a jsem za to rád, samozřejmě, že máme různý věkový kategorie našich posluchačů. Ale Petr mi utek od otázky, takže co ty tak? A tvoje nejoblíbenější sportovní nářadí a naopak? No já dělám florbal, takže jako vždycky, když byl florbal, tak to bylo dobrý, protože vlastně já jsem antitalent třeba na fotbal a měli jsme to vždycky tak, že byla jako skupinka, co byli fotbalisti, tak to, ty nám strašně nakládali prostě, když jsme hráli fotbal, tak na tom florbale jsme jim to vždycky vraceli, takže vlastně strčili do brány vždycky. No to ani nemuseli, ne. Ona jako ta ostuda se udělala jako kdekoliv asi, to nezáleželo moc na tom. A nejneoblíbenější? No ten fotbal asi. Jasně, takže fotbal a fotbal ne. Nejhorší. Ne, zase budeš muset vidět, Danieli, že budeš muset doučovat svoji skupinu hrát fotbal. Asi. Klidně dáme nějaký individuální trénink. A natočíte přitom další videoklip. Klidně. Ještě máme tady od Filomény jeden dotaz, který nás všechny pobavil, jestli někdy Daniel litoval, že se stal zpěvákem. To je velmi zajímavý dotaz. Mě to baví, takže nelitoval. Mám to rád. Zpěv je prostě něco, co u čeho vlastně dokážete vypnout. Takže já si myslím, že člověk může zpívat úplně kdekoliv. Ve sprše, doma, ve škole, prostě kdekoliv. Můžete začít vlastně v jakýmkoliv věku. Můžete to dělat přesně i na základní škole, ale klidně i v pokročilejším věku. Takže to je strašně široký spektrum jakoby to zpívání a asi nelitoval. Nenapadá mě žádný teď příklad, u kterého bych řekl, ty bláho, no, ne. A litoval někdy Petr, že se stal klávesákem? Jako chtěl, asi se pokusím být vtipný, že v tom, že když vlastně se hrajou ty koncerty, tak všichni, co máme nástroje, tak nějak nosíme ty bedny, nosíme ty nástroje těžké a pak vždycky tam Dan přijde s tím mikrofonem v kapse, který vlastně ani ne, já ho mám vlastně u sebe, takže Dan prostě jenom přijde. Takže spíš si myslím, že většina lidí lituje, že nejsou zpěváci. takže smažte se být zpěváci. Nemusíte si nosit hudební nástroje. Dan pomáhá, vychovali jsme si ho. Jo, dělá i bedňáka, pomáhá, staví. Ten základ z toho fitness mám, takže využívám to tady v těch věcech. Tak sešlo se to všechno potřebné. A mě nedá se vás zeptat, jak vy to máte se čtením, jestli vás baví čtení a jestli náhodou třeba i u tebe ve škole nebude noc s Andrzenem a nebude přespávačka čtení knih. Já si myslím, že o tom ten som nevíme, musím upřímně říct, ale můžu jim to 100% doporučit. Třeba mý maturanti, moje třída letos maturuje. A ty učíš maturuje. V Praze? Jo, jo. Můžeš poslat na naší akci Rádia Junior. Můžu jim to poslat 100%. Už jsem jim posílal podcast Lyžák. Který se mně strašně líbí a ještě ho nemám doposlechnutý a těším se na to, jak to dopadne. Takže je to super a tohle jim taky určitě přepošlu. No. Studenti 100% se teď připravují četba k maturitě a tak dále, takže tam to jede. Posloucháš náš Lyžák, podcast Rádia Junior a mě by zajímalo, jestli máš ty jako učitel tělovýchovy zkušenosti z Lyžáku nějaké? No jasně, my jezdíme každý rok jezdíme do Rakouska. Za mě je to nejlepší lyžák, respektive nejlepší kurz, který ty studenti můžou zažít. Krásné podmínky v zahraničí a lyžáky byly vždycky super, ale žádná takováhle hororová věc se nám tam nestala. A doufám, že ani nestane. No,
spíš tam máme sami jako pozitivní zážitky. Máme super studenty, musíme pochválit, jsou vždycky zvládnou všechno organizačně, poslouchají, takže je to super s nima. Co tě na učení, vlastně ty jsi taky instruktor, že jo, tak co tě na tom baví učit děcka na lyžích? A máš většinou první skupinu, druhou skupinu nebo třetí skupinu, která si na lyže stoupá úplně poprvé? Tak my většinou s tím týmem instruktorů si třeba uděláme střižbu, kámenůžky, papír a většinou teda nikdo nechce začínat s tou poslední skupinou, jasně, protože s tou je největší práce a já ji většinou chytnu, protože prostě kámenůžky, papír prohrávám. Takže na mě vyzběr, ale ve finále si pak řeknu, že jsem za ní rád, protože já mám rád nejvíc na učení progres. Když vidím, že se ty studenti nebo hráči ve fotbalu nebo klienti ve fitness, že se nějakým způsobem lepší, že jim je líp a jde jim to prostě lépe. Takže to mě na tom asi baví nejvíc, to sledovat, jak se zlepšují. Jak se zlepšují? Já vím, že já jsem teda taky bohužel byla ve třetí skupině, protože naši mě nebrali, když jsem byla malá na lyžáky. A vím, že my jsme měli jednoho zeměpisáře, ten nás to učil, ale učil nás to taková ta stará škola, jako aby jsme byli rovně, jenom tlačit na tu horní nohu a tak dál. A pak přišla jiná, naše učitelka na tělo výchovu a říkala, no já vidím tady ty malí Němce, jak jezdí po sjezdovkách, mají ty instruktory a oni si vždycky dají nohy do pluhu, takhle si roztáhnou ruce a dělej, že lítá, jo. Takže takhle nám to ukázala. A ještě ten den jsme všichni sjížděli už modrý sjezdovky. Jenom díky tadyhle takovýhle jednoduchý pomůcce. No, jasně. Takže i tadyhle to funguje. No to super. Petra, lyžák, lyže, máš rád lyže? Mám rád lyže hodně. Jezdili jsme s rodinou, když jsem tehdy tam bydlel doma u maminky, u tatínka, tak jsme jezdili hodně a lyžáky byly taky legendární. To jsme měli hlavně na základce a bylo to taky zvláštní, že prostě byla jedna malá sezdovka, jeden vlek, ale prostě ten kolektiv, ta atmosféra, něco nezapomenutelného, parádní to bylo. Nám se neuvěřitelně blíží konec našeho vysílání, což je strašná škoda, protože vidět, že těch témat by bylo hodně. Ještě něco, co byste chtěli vzkázat našim posluchačům, třeba kdy budete někde vystupovat, hrát a tak dál? Tak můžou nás určitě podpořit na sociálních sítích, můžou nás najít na Spotify, tam máme některé naše písničky. Připravujeme také minialbum, to je takový náš teďkonc sen, nebo cíl, který jsme si dali, a připravujeme teda nové písničky pro naše posluchače a můžou si nás přijít poslechnout třeba i na živý koncert 10.5. do Holešovic v Praze na výstavišti v Gauči. Taky moc hezký místo a budeme tam vykopávat letní vlastně akce, které na tom Gauči budou, takže je to taková naše premiéra tam a zároveň tam budeme vlastně první v tom létě. Tak to si myslím, že by mohla být moc fajn akce a všechno se dozví posluchači na Instagramu Dan Hlubuček a nebo na našem Facebooku Daniel Hlubuček Band. A je to tak. A takhle. Klub Rádia Junior.